Je 30. června 2021, poslední den školního roku. Den, kdy děti na 2 měsíce opustí svou školu a budou si užívat prázdniny. Tento školní rok, podobně jako ten předcházející, byl značně ovlivněn vládními opatřeními proti pandemii koronaviru, kdy se děti i učitelé museli potýkat s problémy distanční výuky. Po roční odmlce se škola opět vrací k tradičnímu rituálu posledního zvonění. Tentokrát se školou loučí Dorka Brindzíková, Niky Buchalová, Nela Žatecká, Patrik Hlobil, Kuba Mokroš, Eliška Šimšálková a Kája Kornetová. Slavnostního ukončení školního roku se i letos zúčastnil zástupce zřizovatele, tedy paní starostka Petra Ficková, za Sbor pro občanské záležitosti pak paní Anna Ličková. Začínalo se ve třídě paní ředitelky Světlany Šipulové. Takže, milé děti, já vás tady zdravím. Vidím na vás, že už se úplně těšíte na ty prázdniny. Že? Ten školní rok byl takový hodně těžký, ale věřím, že si to pořádně užijete a že se zase ve zdraví tady potom v září všichni vrátíte. Jedete někdo někde na tábor? Já. Perfektní. A kam jdete? Děti se s velkým zaujetím rozpovídali o svých prázdninových plánech a povídalo by se jistě i dál, ale po předání růží se pokračovalo v návštěvě dalších tříd. Další zastávka byla ve třídě paní učitelky Lenky Burgertové, tedy ve 2. a 3. ročníku, kde děti, podobně jako u prvňáků, spontánně líčili své prázdninové plány. Poněkud déle se trvaly obě představitelky obce ve třídě paní učitelky Marty Škutové, tedy ve 4. a 5. ročníku. Důvod je celkem jasný – rozloučení s těmi nejstaršími žáky. Ti mají na sobě stylové rozlučkové tričko a právě pro ně připravila obec drobné dárky na památku na svou první školu, kde se naučili základní vědomosti číst, psát a počítat. Hlavně ve zdraví, ať nastoupíte vy do nové školy a děti, ať se tady zase ve zdraví vrátíte, dávajte na sebe pozor, jo, žádné nějaké blbiny, co známe, jak se dělají různé, že jo, nepokoušíme, zdraví máme jenom jedno, no a hlavně spoustu zážitků. Abyste si tam našli nové kamarády a kamarádky, ale taky, abyste nezapomněli na tu naši školičku, do které jste, jak říkáte, rádi chodili. Takže, příjemné tak co se řekne? Pojďme postupně jeden po druhém. Po krátkých proslovech došlo k předání dárků, načež se celá delegace přemístila k těm nejmenším, do mateřské školy. Tak, dobrý den. I v mateřské škole probíhal dialog o tom, kam děti pojedou na prázdniny, zda do zoo, k moři nebo k babičce. Pro nejstarší z nich, kteří nastoupí po prázdninách do školy a stanou se z nich prvňáčci, připravila obec drobné dárky. Napočítali jsme celkem 9 předškoláků, 4 děvčata a 5 kluků. Společná fotografie předškoláků s paní učitelkami, paní starostkou a paní Ličkovou samozřejmě nesměla chybět. Ale škola to nejsou jen učitelé a žáci. To jsou i kuchařky, sekretářky, školnice, uklízečky či účetní. I těm je zapotřebí poděkovat, protože jejich práce je důležitá a velice potřebná. Poslední zastávka je na odloučeném pracovišti mateřské školy v Žermanicích. I tam byla paní starostka a paní Ličková poděkovat za celoroční práci. A dokonce byl ve škole i další budoucí prvňáček. Ten se chystá v září do 1. třídy právě do Horních Bludovic. Tak jo, takže si to pořádně užijte, ty prázdniny. Dávejte na sebe pozor, ať se vám nic nestane, ať nemáte žádný úraz.